Ahoj všichni, já vás opět vítám u Let's Playe ze hry The Sims 2 a vítejte opět u Frankie a Adama ve městečku Smartville. Tak, já jsem chtěla všem poděkovat za komentáře k mému prvnímu dílu, který jsem natáčela minule, asi při týdne mám takový dojem, nevím. A moc se mě potěšili a slíbila jsem, že si Míky oblečeme do něčeho lepšího, než mají na sobě. A ruší mě tady ta televize úplně neuvěřitelně, takže to vyprem. Tak. Podíváme se na ně, jak jsme na tom. Frankie by potřebovala pod charizmatu. A potom, takže dáme trénovat rétoriku. A pojedeme hned, jak to půjde do města nakoupit oblečení. Taky bych vám v tomhle dílu ráda ukázala nějaké pozemky, které tady můžete najít ve Smartville, ty obecní a obchod s oblečením a možná, že se vydáme do restaurace na večeři nebo něco takového. Frankie pracuje až večer, co se nám hodí, protože nakoupíme oblečení ráno. Adam je lékař, pracuje od 10. A pojedeme hned ráno, jak se rozední. Tak, teď už jsem skoro zapomněla, jak to tady vypadá, jak jsem nehrála celou dobu. Zalejme si tady to. Simo Rost, nebo jak se to jmenuje, ne. Jak se jmenuje ten stromeček, já jsem úplně teď vygumovaná úplně. Strom na peníze, aha, normálně, to bych vymyslela líp, tak. On si jde na záchod. Schválně si před ní dojde, no, tak asi jo, když jsou spolu. No, taky bychom mohli poznat nějaký nový sousedy, ještě jich tolik neznáme. A mohli bychom si dát tady romantickou koupel ve Vířivce. Tak si děláme taky romantický večer potom. Vlastně Frankie bude v práci, to je blbý, no. Uvidíme. Tak si uděláme romantický oběd. Tak dáme tohle do ledničky. Volský vlka se slaninou, vypadá to skvěle. No. A popoženem to. Tak, za chvíli bude 7. Má docela velký pozemek a to se hodí, protože my můžeme potom přestavět ten dům, že jo, až budou mít peníze. To bude super. Teď s oblečením musíme trochu šetřit. Já se podíváme, co má Frankie za společenské věci. Když taky koupíme svatební šaty do budoucna, to bude hodit. No, tak už se rozhodnilo. Je, ona má tyhle. Tak ty nemusíme kupovat ani svatební, to může mít, ne? A ještě se podíváme. Prosím tě, jaký má různý hadry. Sportovní tohle, to je úplně v poho. Že mám tak nic moc. Plavky. V pohodě. No, tak má dobrý hadry. Já myslím, že nemá nějaký blbosti, že... Ještě spodní prádlo. Jo, to má to černý. To je úplně dobrý. No, tak pojedeme a potřebuji oba dva něco na sebe. Auto nemáte, co? V inventáři. Což to je jedno a zavoláme si to... taxi. Furčuji na televizi, že jsem ji vůbec kupovala, jo. A pojedeme do obchodu u flanelové košile, protože to je jako takový místní HM-ko prostě. Jeďte. Pane bože. Zapomněla jsem, že ve Smartville je dlouhá zima, to si užijem potom Vánoce, to bude super. Tak, jedem. Tak, tohle je pozemek obchodu u flanelové košile. A je to takový klasický obchod s oblečením. Rozsvítíme si tady. Ať na to lépe vidíme. Takový venkovský HM-ko. A tady není nic jiného než ten obchod, žádný jiný aktivity tady nejsou. Tak. Tady si rovnou vyberem. Koupit každodenní a... ještě i spolu, koukneme se na to,
na to pyžamo. Takže má tady pánský a teď nevím, co bychom si tak mohli koupit. Můžeme dát třeba nějakou mikinu a k tomu ty kalhoty, já jsem úplně mimo. Tak modrou třeba, k tomu kalhoty. Tyhle už máme v šatníku, tak to je v pohodě, to nemusíme nic. A tam má oranžové boty, to se mu k tomu nehodí. My jsme možná mohli vzít jinou mikinu oranžovou, když já oranžovou moc nemusím. To je jedno. A z těch celých outfitů se mi líbí tohle a takový jakoby trošku usedlý. A jinak bych to zatím asi nechala, budem šetřit peníze. Nekoupíme něco pro ní ještě. No, to bude pak horší. Tady to jsou šaty ode mě. To mají být šaty pro Dorotku ze země Oz. A jinak tady mám miliony šatů. A kdo si stáhnul tu moji složku s tou hrou s tím městem Smartwell, kde mám ty downloady, tak jo, tam je toho milion těch šatů. Ale co tam máme ty Franky? No, tady mám některé svoje výtvory, že jo. Taky tyhle to je spíš na léto, jenže ve Smartville bývá často spíš zima. Takže se nehodí, aby tam lítala polonahá, že jo. A nevím, co jí vyberu. Nějaký tyhle šaty by taky mohla mít, ale to je to takový jednoduchý. To jí dám. A ještě bych ji koupila, no už mám malo prachu. To nevím, který. To se k ní bude hodně, ona je blonďatá. No, tohle ne. Tak možná tohle. Aha, tohle vyškrtnu. Háje. Tak, tohle, jenom. A ze spodního prádla ji vezmeme asi tohle, takhle nějakou tu barvu, třeba modrý nebo růžový, co se k ní hodí. Bo to světle modrý. Adamovi koukneme, co má za pyžamo, tohle fialový, do té hruze. Tak já bych mu dala něco, třeba moje oblíbené jsou tyhle ty kombinace těch kalhot a to. Tak třeba tohle. No, to by mohlo stačit. Pak jsme trošku schudli. No, teprve schudneme. A prosím tě. Počkej chvíli, tady máš pokladnu. Tady máš taky pokladnu. Tak se seznámíme s někým. Kuba Makarevič, nebo jak se to čte. Ten je ze hry, ten mě moc nebaví. Tady další Kondra Stellarma, Hynek Gilskarbo, Henrietta Steelová, to je místní obyvatelka. Tak Henrietta Steelová je babička od Steelů, což je ta farmářská rodinka. Poté máme Glorii Steelovou, což je, že jo, snacha tady ty báby. Neotravuj Konráde, ty jo. Chci si seznámit nějakou kamarádku. Už mají docela dobrý vztah, to bude rychlý. Nějaký drby ještě. Přes tyhle interakce je snadný si potom najít kamaráde. A já mě nefunguje na mlok, ne? Já si říkám, proč ho nemůžu zpomalit. A dneska natáčím hned po příchodu z práce a nechci se mi moc mluvit, ale ono to nějak dopadne. Těš li ven hrát si s balonkama, to jsou blbky. Co s ním můžeš přidat? Ne. Jak malí děti, no a teď tu zůstali dva sami, no. Super. A zavolejte si taxíka tady. Je hezký počasí a my pojedeme podívat na nějaký jiný pozemek. Ty jo, taky se mohla převlíct, že jo?
A jenom. Tak si taky převlíkněte ještě, oba dva. Změnit každodenní oblečení. Takže pojedeme. Nevím, jestli mají hlad. Pojedeme rybího spůdka u jezera, dáme se něco k jídlu. Takže takhle jsme se dohodli. A jo, celkem mi to sluší, taky jednoduchý. A Adam se taky převlíkne a pojedete do restaurace. Tak, dobrý, paráda. To bude stačí. Až budou mít prachy, tak jim nakoupíme víc hadru. Tak pojď. Tak jsme v rybího spuce, je to přímo na břehu jezera ve Smartville. Tady vedle jsou potom dva domy obytný a my se půjdeme podívat dovnitř. Zase je tu tma jak v pytli. Tak, jsme se trošku rozsvítili. Tak vypadá ta restaurace, je to taková místní hospůdka s barem. Máme tu stolky k sezení a necháme se usadit. Vlastně oni by měli mít spolu rande, že jo? Aby spolu mohli jíst taky. Tak. Nabídnout, líbat. Potřebuji zaměstnat, aby stála. Nechod nikam. Nechod nikam, vole. Tak. A nabídnout. Ne, zasnoubení ne. Zeptat se. Půjdeš si jenom na schůzku. Prostě nechoď nikam. Slyšíš? Stůj tady. Pane bože. Tak těžký. Prostě pozví na to rande už. No super. Tak a jdeme na večeři. To spíš na oběd teda. Mají hlad, mají hlad, mají hlad. Trošku. Nechat se usadit. Ta Glorie je taky všude, tahle ta blondská. A máme tu nějaký jiný simík, hra u šipky. Pak tady v té hospodce je to takový jakoby rybářský, ale taky i lovecký trošku. Tady máme i krb. A jinak tady jsou pak záchody. A tady je kuchyň. To je taková dlouhovlasá kuchařka. Se srana, to si dáme jako úvodku videa. Mně se to líbí hrozně a taky se mi líbí tady ten sporák pro ty kuchaře. Tak, teď si taky uděláme fotku. No. Jo, docela dobrý stůl, no. Teda u okna koukáme na lidi, co hrajou šipky, no. Adam si chce dát dort, koukám. Taká mocná huba. A Francis chce nějakou tu kotletu, nebo co to je, tak jim to splníme. To jsou miláčkové. Ona se mi hrozně líbí jako semínka. Ano, a tady už je tady číšnice a dáme, nechám to na šéf kuchařovi. Protože by jim měl přinést to, co oni si přejou, takže... Jsme to mělo bych... Tady má rande bába s tím, s Joeem Carrem, nebo co? To je rande Otýlie Šourková, jedno z oblíbených men. A už tady máme papání, to je rychlost. No vidíte, a máme kotletu a dort, to je nádhera. Tak, je tady bordel, ukejte si to, tady se vám válí talíře po zemi. No, a my až se vrátíme domů, tak se vrátí čas, že jo?
A Adam půjde do práce. Tam je hlučno v té restauraci. Tak žerte. Ještě byste taky mohli dát přípitek. Jo, no a to rande bude asi docela propadák. Prostě celou dobu jí. Takže by měli přestat jíst a trošku makat na tom rande. Pojďte sem. Tak to asi nestíhaj. Co si přeje? Uspořádat bitvu, hrát si, lechtat. Jsem zapomněla, že musí plnit ty přání. Musíte zachránit, bože. Dát polibek. No super, jsme to zachránili. No ale nejsme se... Ne, ty nám to odnášíš, bože můj, já mám hlad. Jdi se najíst, bože. No, dobrý. A potřebuju oba na záchod. Tady. Tak, pojďte. Na pláži oni, i když to není přímo na dovolený, tak oni se tady rádi staví hrady z písku a je to sranda. Tak je potřeba odskočit. Kde je ten koláč? To je hrozná doba, ona si povídá i s lidma, co jsou jinýho stolu. To je hezký, no. Tak. Adam má ještě hlad, no. Což to je jenom, on pak půjde do práce. A už by mohl zavolat taxík. Až to zaplatíme teda jídlo. Zaplatit účet 31, to je docela levný. Takže zavoláme taxíka. Domů. A ještě nechci, aby jako se brali takhle brzo, ale mohli by se zasnoubit. Taky by mohli ještě někam cestovat. Tak a Adam pojede za chvíli do práce, Francis tady uklidí tu dňouru, co jim tady vyhrával ten hrozný pes na zahradě a končí jim rande. No, dobrý. No jo, to byla námaha jedna dňoura. Tak a hygiena. A koukám, že tady mají ten stroj vlastně, dobíjení energie, to potřeb. To je super. Ta ložnice se mi celkem líbí. Ustlat postel. Ne, vlastně ne, ona si bude zdřímnout asi. Protože pak jde do práce pozdě večer. Někdo volá, to je jedno. Taky si přeje koupit auto. Hej, Adame, kde jsi? Jdi do té práce. Už tam nešel. Jo, dobrý, on teprve půjde. Ne. Tady. Běž do práce. No, pracuje jako doktor, nemá žádný zkušenosti, potřebuje techniku, potřebuje uklízení. A dobrý, že mají 5 přátel. To je fakt dobrý. A potřebuje udržovat vztahy, tady už to taky vlažný, to ještě musíme tak dohnat. Tak jo, až se vyspí, tak by mohla zavolat tyhle kamarádce, ty Barboře Kozřínkový a Vicky Havlínu. A pozvat je na kafe. Tady sklidíme peníze. Vždycky, když sklidíte ty simulory, tak ho hned zalejte a pak vám vydrží dlouho. Tak. Pozveme. Jo, ještě někoho jsme chtěli pozvat. Čau. Tak
Kam běžíš ty blázne? Ani nevím, proč máme uklízečku, když máme málo peněz. No, to je jedno. Ona je levná. No, nejlepší je vítat kamarádku ve spodním prádle přímo na ulici. Hlavně, že když jela do města, tak se dvakrát převlíkala. Jednou do normálního a jednou do... Co jsem to udělala? A jednou do venkovního oblečení. Tak je tady naše kámoška Vicky Havlínová. Si uděláme takový dýchánek. Tak holky, já vám něco upeču. Takže podávat moučník. Dvoubarevný koláč mám hned několikrát, protože jsem si stávala nějaký věci a tam byl nějaký dort a je to všechno pod stejným názvem, no, takže nevím, co to bude. Nějaký překvápko to bude. A to bude asi tiramisu. Ne. Nějaký speciální, něco z listového těsta, mám takový pocit. A nebo nevím, a mi to jedno. Jo, to je nějaká cizokrajná buchta, nějaký ten baklava nebo z takovýho. A vypadá to docela dobře, no. Tak si pojďte dát. No, počkej, já chci zavolat k jídlu hosti, to tam nejde, jo. To je divný, ne? Zavolat k jídlu, jak to, že to nejde? Tak víte, co já udělám? Prodám televizi. Ne, já ji chci prodat. Aha. Tak super, jsou máme prachy. Pojďte si dát jídlo. Hurá, už jde jíst. No, super. Ty nám tady plejtváš naši výřivku lásky, jdi do háje, ty vole, Vicky. To je jedno. Ty tam za ní nepůjdu, ještě by se do mě zamilovala, ty jo. Ty budeš přežraná a slousneš, ty jo. Trošku malý, ne, dobrý, je to dobrý. Je, zalej to. Tak. Prosím tě, oblíkni se do normálních hadrů. Ještě změnit styl oblečení, pyžamo. Jsme chtěli. Tady to. To je mnohem lepší. A účesí necháme tenhle zatím. Teď to dáme do ledničky, taková škoda jídla, tyjo. No to nakousaný už ne. Já jsem si stála tak tady takový speciální konvertovaný ty předměty ze Sims 4 a jsou to tady ty krásný malířský stojany. Tak já bych... Já se na to vyprdnu fakt. Jsou tady takový ty hezký stojany malířský z toho Sims 4. Třeba tenhle je dobrý jak svině. A nebo tenhle ten. A nebo tenhle. A to je asi všechno. Mám takový dojem. A nejlepší je, mně se líbí tenhle ten takovej dobrý. Teď ten světlej. Kdybych jsem dala tu knihovnu, mají takhle úplně debilně. Tak, dobrý. A ještě lenošku třeba si koupíme? Nebo tu už máme, co? Nemáme. Jen koupím lenošku. A místo čumění na telku můžou to spíš číst a tak. No a to nechám, jak to bylo. Ještě jsem se hodil nějaký koberec. Že jo. Tak. Dobrý, trošku rekonstrukce byla. Tady je ještě takový tmavý kout, ale to je jedno. A tenhle ten malířský stojan je pěkný. A můžeme malovat. Normálně klasicky. Tak. No, tak si tady klidně buďte v naší věřice. Slepice, jo. Tak.
V kolik má přijet ten Adam domů, něco neutíká. Až v 6. A je unavený jako prase. To je jedno. Až přijde, tak si lehne. To taky trošku rychleji. Ona se těch kamarádek docela straní, co? Ona by mohla jít ještě za nima na chvíli. Ať si to užijou holky spolu. Jak má zabořenou hlavu mezi kytkama. To je dobrý. Životní prostředí je špatný, jo, jak to. Nějaký divný. Že by to tam měli tak hrozný se říct, ne? Pardon. A že budeme mít to víc peněz, tak bychom trošku ten dům jako zvětšili nějak. Možná, jako on je velký sám o sobě, no. Možná bychom mohli dělat druhý patro. To je vlastně místo na dětský pokoj, jako zatím vůbec nepotřebujeme zvětšovat, jako je to v pohodě, že jo. To je úplně dostačující nahrání hlavně. No, takže nevím, co uděláme na té zahradě. Uděláme tam rybníček, teď ale na to nemám peníze. Teď si chceme koupit taky třeba auto a tak. No, potřebujeme ještě ty body dohnat, no to charisma a tak. Ona navíc potřebuje další dva přátelé, no ona už je v té kariéře docela. To je herečka vedlejších rolí. Konečně se začíná to opravdu prosazovat a vaše jméno je nyní uváděno někde na začátku filmu a ne na konci poblíž ošetřovatele zvířat a pomocného elektrikáře. Zachovejte chladnou hlavu, nestrávejte na sebe zbytečně pozornost, bla bla. A brzy budete na nejlepší cestě stát se hvězdou. A její snem je být ředitelem CIA. CIA, no tak se to čte. Možná by bylo lepší najít si takovouhle práci, jestli to tam nebude. Tak nic, zpravodajská služba, budeme to hledat a třeba se nám poštěstí. Adam zase chce být policajtem. Takže ten si taky může pohlídnout, až přijede z práce. Teď to mají taky provizorní, aby vydělali nějaký prachy. A Francis pojede za chvíli, tak si ještě dojde na loužičku. Rozluč se s kamarádkama asi. Hele, vypadni. Ahoj. Jak to, že tam mají špatný životní prostředí, bože. To nechápu. No a tady ne. To je nějaký divný, ne? Fakt divný. Co to může být? Co to může být? Nevím. Norbert Hromádka nepatří mezi rodinné přáteli. Tak nějaký divný, ne? Jeď do práce. A Adam přijede za chvíli. No, a já za chvíli budu končit už. A budu se dívat na film. Trochu si odpočinu a najím se. To. Ty jo, Adam vydělal nějaký balík, nebo co? Vydělal na 10 tisíc, jo. To nějaký divný. Ano, tady vyděláno 5 000. Kam on chodil do práce, nebo co, že to je blbost, ne? Jak to mohl vydělat? To se mi nezdá. To je divný. Tak samý záhady. Prosím tě, co tady ještě děláš do prdele, Barboro? Jdi spát. Ty si tady klidně surfuj to na internetu. A až se zbudí, tak tě vyžene. No, to stačí. Tak, vypadni. Ona se mu líbí, o Barbora Kořínku, jo. Hele, ona nám zase lezla do výřivky, jo. Vystřel. Teď už budeme mít vyhořený všechny svíce, ne? No.
To úplně zničila všechno, ty. Cože? Co to bylo? Oni se líbali? Co to je? Ty kurde, ty, co se tady děje? Ještě mi řekněte, jak to, že tady je tak špatný životní prostředí, jestli to není tou výřivkou. A nebo tímhle. Proč to? Proč to? Ne, čím to může být? To je divný fakt, úplně záhada. Čím to je jako? Ne. Jsi vymazala okna. Jo, bylo to těma oknama? Ne, nebylo, pojď sem. Čím to jako může být? Tímhle, možná to zkusíme takhle to. Pojď. No. Zase to kleslo. A nevím čím. Ještě. Zkusím ještě ubourat tady. Aspoň dostaneme prachy. Tak jako potřebujem tam, že jo, nějaký hezký prostředí, ale na to nejsou peníze, ale... Že by to bylo až tak divný. Potřebujem nějaký strom, no tady ještě. Nějaký kytky a než dvěte mě, tak to... Co uděláme nějaký záhonek jenom. A. Třeba takhle, ještě to. A to musí stačit, jo, než ty mě. No a nic, já nevím. Že jsi si taky mohla zpátky koupit ty okna, ne? Ještě počkáme, až se Franky vrátí z práce. A pak se s váma rozloučím. Taky jsme měli tyhle? Jo, myslím, že jo. Ještě si tady koupíme nějaký světlo, který se sem bude hodit, třeba tu. No, dobrý. I když to světlo, my jsme chtěli spíš tady. Tak. Prosím tě. Lékař. Jo, vlastně jsme se chtěli podívat na tu práci ještě. Jestli tam není policie. Armáda, zdravotnictví, sport. Ne. Takže si zatím vylepšíme tu techniku. A tady nám zbývá přátelé na vyšších místech, anebo pohostinnost, to je podobný. Dáme přátelé na vyšších místech. Trochu urychlím. No, jinak. U toho minulého videa mám hodně velký počet lajků, to mě strašně potěšilo a taky dost komentářů se tam objevilo, takže mám z vás radost a doufám, že vy ze mě taky, že se vám ty videa pořád líbí. Mě zase baví teď ten nový začátek, že máme úplně novou rodinu. A hraju úplně normální hru, na té univerzitě mě to pak už vůbec nebavilo. Hele, skunk. To se taky moc často nestává. On žere kytky, jo. A je pěkně tlustej teda. Nežer nám ty kytky, vole. jako když na něj vlítnu, tak se vsaďte, že mě postříká. To bude sranda. No, když ho chcete vyhnat, tak vás taky asi postříká, když ho chcete pohladit, tak taky. Nech se pohladit. Ale, tady je. Kam jdeš? Kam jdeš? Taký špekoun. Vůbec nevypadá jako skunk, teda no. Proč je to udělaný jako kočka, že jo? A tak nic, v pohodě. Aspoň nás nepostříká. Je zase unavený, to s ním je to těžký s tím Adamem. Tak jdi spát, prosím tě. Vidíte, ale Franky přišla domů ještě.
Tak Už. vypadni, vypadni. No jenom když ho chceš poladit, tak to vypostříká, no to je jasný. Akce, jak bylo v práci? Ale nuda. Natáčeli jsme nějaký film a já jsem hrála nějakou ženskou, kterou hned zabijou. To klišé. To je sranda. Milovat se a jdou spát. Takže já se s váma tímto loučím a doufám, že se vám toto video líbilo. Budu ráda za jakýkoliv komentáře, lajky, případně odběry a budu se těšit příště naslyšenou. Ahoj!